Takže čau lidi, dneska jsme se tady nacházíme na Holešovicích před Gizmaní a už jsem si tady koupil nové kolečka rovnou, nějaký laky, protože ty máš starý, už jsem si pořádně odbrzdil a teďka tak nepůjdem tady do Gizmania skateparku, protože je zavřený, ale půjdem tady na Štvanice. Takže jdeme na to. Takže čau lidi, už jsme tady dorazili na Štvanici a tady mám nějakou bedničku, že se na ní jdem zahřát. OK, takže Vašek se jde rozahřát na bedničce. Fíbo, hezky. Co půjdeš teď? Takže Vašek si dá 50 na bedničce. OK, takže Vašek jde 50, tak pojď na to. Hezky. A teď bych jsem šel rozahřát já, takže jdeme na to. OK, takže Pepa říká, že jde Feeble. Tak jo. Hezky. Co jdeš teď? Kdyby jsem šel 50. OK, tak pojď taky 50. OK, takže Pepa jde tu 50. A. Tak se dá se ještě jeden pokus. OK, dá se ještě jeden pokus. OK, takže Pepa jde. No, tak nevadí. Tak jo, tak já už bych se asi tady přesunul na tady velkou Štvanici, tak jo, takže Pepa mě jde teďka nazočit. Takže jdeme na to. Takže já jdu teďka double through na tady ten funbox. OK, Vašek jde double tail whip na fun. Málem. Vašek si dá ještě jeden pokus. OK, Vašek si jde dát ještě jeden pokus na double tail whip. Takže jdeme na to. Nevadí, ale blízko. Teď bych šel já. Půjdu tail whip, takže jdeme na to. OK, takže Pepa jde ten double tail whip, teda tail whip. Pojď. Hezky. No, ještě jedno to zkusí. Tak jo, takže teďka jde se dát druhý pokus. Na tail whip. Dobrý. Tak jo, takže tak. OK, takže Vašek jde zkusit přeskočit celý fun. Jo, budu na to potřebovat hodně velkou rychlost, musím to tam půjdu. A dám to. OK, takže jdeme na to. OK, takže Vašek jde přeskočit fun. Nevadí, já si dám taky to půjdu zkusit, takže jdeme na to. Tak jo, takže Pepa jde prej taky zkusit přeskočit funbox. Tak jo, na to. Pojď! Škoda. Škoda. Jako, je to teda fakt těžký, dám si ještě jeden pokus. OK. Takže jo, takže Pepa se dá teda ještě jeden pokus. Tak pojď. Jeď. Hezky. Tak jo, jde na to. Tak jo, pojď! Skoro na nohu. Tak já si to taky ještě chci zkusit. Takže nebyl určitě lepší než ten předchozí, tak teď půjde Vašek. Takže já si jdu taky ještě jeden pokus na přeskočení funboxu. Jdeme na to. Nevadí. OK, lidi, takže teďka bych se přesunul tamhle na tu část takovou. Nevím, jak se to jmenuje. OK, takže jdeme na to. OK, lidi, takže já jdu sem dát ty kakty. OK, Vašek jde teda tail whip sem.
Hezky. Nice. A teď bych šel já po něm, takže jdeme na to. OK, takže Pepa jde sem taky teda tail whip. Dá se ještě jeden pokus. OK, takže jde se dát teda druhý pokus. Pojď. Nevadí. Lidi, já bych tady na to chtěl teďka zkusit 360, takže mě pojď natočit, tak tady dělám 360. OK, takže Vašek jde 360 sem. Nevadí 180. Nebudu dělat, zkusím to na tamto, na tamto drbek, kde jsem takže jdu na to. Nedal. Teďko, bych se přesunul sem. Nevím, jestli to bude dobrý. Tady sem, na tenhle. A ještě sem, tohle vypadá fakt dobře a zajímavě. OK, takže se sem jdem přesunout. OK, takže jsme tady a zkusím. Tady na step-upu. Nevím, co by zkusil, neslyším ho. Že pojede? OK. Zajímavý. Tak jo, pojď na to. OK, takže jde to teda zkusit tady. Jsme takový step up a takový feeble. Nedal to. To nedám. A lidi, já bych teďka zkusil, že já takhle pojedu. Taky tady udělám feeble, protože jezdím na druhou stranu. A pak vlastně skočil dolů. Tak jo, takže mě pojď natočit, tak to dělám. OK, Vašek jde teda tady feeble. Takže jdeme na to. Tak pojď. Tak jo, lidi, takže já jdu tady. Já jdu zkusit úplně to stejně jak Vašek. Takže když je Pepa jde tady teda něco udělat tady na tu bednu takovou. Tak jo, pojď. Dá se ještě jeden pokus. OK. Tak jo, takže jede. Dá to? Ne, nedá. Škoda. Ale já bych chtěl tady zkusit, tak tady ten růžek jako z tady toho, takhle jumpnout sem, tak jo, takže mě pojď natočit, jak to dělám. Tak já se to dám první a potom půjde Vašek. Okay, jdeme. Tak jo, takže Pepa to jde teda udělat. Tady ten růžek jde jumpnout. Pojď. Hezky. Tak jo, takže takhle jdu zkusit já. Takže já jdu tady zkusit to samý jako Pepa. Tady uděláme to zkusím 50 a to se nedám. Potom zase zkusím tenhle růžek a takhle. Takže první tak zkusím tady ten růžek. OK, takže Vašek jede. Dá to. Easy. OK, takže budu tady ten step up, ale neudělám jako step up, ale jako takový step down. Takže bylo to. Hezky. OK, takže Vašek si jde zkusit tady tenhle rail, kámo, žlutej. Je velký jak tvoje máma. Ale jdeme na to. Pojď si to teda zkusit. No. Že Vašek si jde zkusit tamhle ten obrovský rail, jestli vidíte. Jo, je to on. Žlutej. Takže Vašek jde na to. OK, teď bych sem šel na řadu zase já, takže jdeme na to. Hele, já si fakt jdu dát ještě jeden pokus, protože já to fakt chci dát jako. OK, tak pojď. OK, takže Vašek si jde dát ještě jeden pokus. Takže jdeme na to.
Nedal, teď bych šel já, takže jdeme na to. OK, takže Pepa to jde teda zkusit, teďka tam má nějaký snajky, ale snad to dá. Tak jo, takže Pepa jde na to. Pepa! Tak jo, takže jde na to. Snad to dá, ale. A nedal. Co? Asi bych se přesunul, že ten... Hele, já se to ještě jednou zkusím, protože jako fakt to chci hodně dát. OK, takže Vašek si dá ještě jeden pokus tamhle toho žlutýho railu. Pojď. Ježiš. Ten byl blízko. Takže si dodat ještě jeden pokus a potom se přesuneme tamhle na tady tu malinkou pyramidku. OK, nedal to a teď bychom se přesunul, takže jdeme na to. Tak jo, takže Pepa tak... Tak jo, jde to zkusit. Přeskočit tady takovouhle radius. Nevím, jestli to je radius. OK, takže jde na to. Pojď. Tak to nedal. Dá se ještě jeden pokus. OK, dá se ještě jeden pokus. Jestliže Pepa jde na druhý pokus. Pojď. Tak to bylo asi hnusný. Teďka to teda zkusit já. OK, takže to jde teď zkusit Vašek, takže jdeme na to. Nevadí. To bylo hnusný. Tak asi bychom se teď přesunuli sem na tenhle bowl. Takže jdeme na to. Takže Pepa jde tady dát nějaký první trik na tady tom radiusu. Zkusím. Feeble? OK. Je takovýhle feeble, jo. Tak co zkusíš? Jo. Takový feeble grind, to je takový malé bowlu, tak dá se říct. Tak je to zkusí tailwhip v radiusu, tak jo, pojď. Ano, už dá se ještě jeden, tak pojď. Pojď. Tak. Dáš, pojď. No dobře, tak teďka jdu něco já. Dám se nahoru feeble, smith a dolů a potom si zkusím tailwhip. Takže feeble, smith. Malinkou rychlost měl. Tak... Já, tak to bylo hnusný. Já jdu zkusit úplně to stejný. Já si ještě tady zkusit toho v radiusu. OK, Vašek si jde dát teda tahle v radiusu. To bylo skoro, takže dáme ještě jeden pokus. Jsou hrozný smejce. A já si jdu zkusit ten feeble smith. Takže jdeme na to. OK, takže Pepa jde na to. To si dá, ne teda feeble smith si jde dát tady v tom radiusu. Snad to dá. Je to fakt hnusný. Já si to zkusím na tam tu část. OK, zkusíš se to na tam tu část, jako. Tak jo, takže Pepa se to jde tady dát, teda na tu menší část, feeble smith. Pojď. A. No, malou rychlost. Jo. Tak jo. Tak jo. Jdeš ještě něco? Co jsem si jel. Jo. Sil tam na ty schody, nebo ne sil, prostě. Ty mě nejvíc zpomalil. No, ty ho hodně zpomalil, takže se dát ještě jeden pokus. OK, takže Pepa jde teda na to dát. Jde dát tady feeble smith.
na tom takový rádius. Pojď! OK, já si to chci zkusit taky, protože na tohle jsem hlavně neměl rychlost, já si to zkusit taky. OK, takže Vašek si jde dát na tohle Phoebe Smith, protože tady to je malinký a jsou tady mega snakesy, jo, takže si jde dát ještě jeden pokus. Nevadí. Hele, to je jedno. Lidi, doufám, že jste si video užili. Budeme natáčet určitě tady ještě naštvaní nějaký video. Tam zase v Gizmany. Doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr, koment, zvoneček a píšu rád čau.